Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme takovýhle letní šátek s různou velikostí, nebo s různou velikostí těchto dírek. Tady je menší, tady je větší. Je to opravdu takový hodně vzdušný šál z hezké melírované vlny. A teď si všechno ukážeme. Tak, já jsem použila tuhle Lazy Hazy Summer Cotton from Rico Design, 50 gramů, 150 metrů. Je to tady belgická vlna, je to pro čtyřku háček a čtyřku háček taky použiju. Tady je ještě číslo té vlny a jak vidíte, je tam takovýhle přechod těch barev. Tak a začneme dneska s magickým kroužkem. Tak a takhle skrz protáhnu tu přízi. Tak a takhle na prst a udělám 1, 2, 3 4 řetízková oka a teď už začneme se sloupečky a ty budu taky dělat na ten magický kroužek, takže tady jeden sloupeček a potom řetízkové oko a hned další sloupeček. Tak a teď 1, 2, 3 řetízková oka a to je ta špička a teď budu symetricky háčkovat zpátky, zase tedy sloupeček, řetízkové oko, zase sloupeček a já jsem tedy měla na začátku 4 ta řetízková očka. A teď tedy udělám jedno řetízkové oko a tady vidíte, že už mám tu špičku a teď zatáhnu ten magický kroužek, až to úplně zmizí. A jak vidíte, tady už mám tenhle mini trojuhelníček, tak 4 sloupeček, potom 3 na té špičce sloupeček, jedno očko, sloupeček a tady zase poslední sloupeček a je to tedy symetrické sloupeček, řetízkové oko, sloupeček, řetízkové oko, sloupeček. Tak a teď tedy začneme tou druhou řádkou. Začnu zase 4 řetízkovými očky, těmi budeme vždycky začínat. Tak 4, otočíme a tady už mám tu první místo, kam budu zapichovat. Hned za tím sloupečkem, tak a tady další nový sloupeček, zase jedno řetízkové očko a sloupeček a tohle přeskočím, udělám jedno řetízkové oko a zapíchnu už rovnou do té špičky a zase sloupeček, řetízkové očko, sloupeček a zase 3 očka na špičce a tady zase sloupeček, jedno řetízkové oko, sloupeček, jedno řetízkové očko. Jsem pořád ještě v té špičce, tak jak vidíte, to jsem udělala všechno na té špičce tady. Tak a tady zase přeskočím tohle Včko a zapíchnu rovnou do toho otvoru, kde jsou ty 4 řetízková očka. Tak a tady mám tedy to Včko a udělám sloupeček, očko, sloupeček a zakončíme
znovu jednu jedním očkem a sloupečkem. Tak a každý řádek končí řetiskovým okem a sloupečkem a to se vždycky takhle opakuje. A teď mám už druhou řádku a jak vidíte, vypadá to opravdu hodně pěkně, hezké barvy, hezký přechod, tahle tyhle pastelové barvy a ta modrá, je to opravdu hodně jednoduché. Ty Včka se přeskakují a do těch tlustších zapichujeme. Začíná to tedy vždycky čtyřmi řetízkovými očky. Teď si ještě ukážeme třetí řádku. Tak, a nebude to žádné překvapení. Začneme čtyřmi řetízkovými očky otočit a zapíchnu hned tady a udělám první sloupeček, řetízkové očko sloupeček a tady přeskočím jedním řetízkovým očkem a zapíchnu tady. To je zase ten velký otvor a udělám to stejným způsobem. Sloupeček, tam bude to další, vlastně to malé Včko. Zase jedno řetízkové očko a už jsem v té špičce. Tak a zase sloupeček, řetízkové oko, sloupeček, 1, 2, 3 řetízková oka, jako vždycky, na té špičce a vracíme se zpátky tímhle malým Včkem, tedy sloupeček, řetízkové očko, sloupeček, jak vidíte, tohle je ta špička zase a tady je to malé Včko. To přeskočím tím řetízkovým očkem a zapíchnu tady a zase sloupeček, řetízkové oko, sloupeček. Tak, to jsem si tady vytvořila, to Včko, a zapíchnu už tady nakonec. A tady je sloupeček, řetízkové očko, sloupeček. Tak a k zakončení jedno řetízkové očko a jeden sloupeček. Jako pokaždé. A tady vidíte, že je to opravdu hodně jednoduché. Ten vzor má menší a větší díry, nebo menší a větší oka, ale tímhle způsobem tedy budeme pokračovat dál a docela hodně rychle se ten šál i zvětšuje. Je to opravdu hodně lehký šál, jako na nošení, vzdušný. A já teď budu pokračovat dál a pak vám tedy ukážu zase takový update. Já myslím, že udělám tak 4-5 řádků. Tak, tady je tedy ten update. Jak vidíte, jsou tu ty větší a menší, ty větší a menší otvory a takhle je tedy ten trojúhelník a já budu pokračovat dál a pak si ukážeme ten hotový šátek. Já jsem tedy až už skoro na konci druhého klubíčka a tady už jsem to vytáhla na další řádek, už mi to nevystačí a to už je tedy už konec. Já jsem to tedy změřila. Nejdelší strana toho šálu má 140 cm. Jestli to chcete mít ještě delší, tak si vemte ještě jedno klubíčko. Jak vidíte, tady jsou ta Včka a ty větší otvory. Tak, tohle je ten velký otvor a je to, jak jsem říkala, hodně vzdušné, i ta barva je hodně pěkná. Hlavní barva je modrá, ale prolíná se to s těmi pastelovými barvami. Tak, a já tady trochu na tohle nadekoruju. A tady jsou tady ty špičky, takhle se to dá potom
uvázat, potom to samozřejmě budu muset tady zapošít, to je ten přechod těch dvou klubíček a tady na konci samozřejmě a na začátku, ale takhle už je ten šál tedy hotový. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Pište do komentářů, jestli si to vyrobili a jak se vám to podařilo. A pro více videí můžete navštívit náš kanál, tam odebírat zdarma. A ahoj zase příště, uhraj se se mnou, hračky pro děti.